Zdůř, lidi, vítejte u naváděčky. Tady pozdravím zase Králík. Čus lidi. Takže dneska natočíme třeba například naváděčku, kterou natočíme teď, pak challenge a pak parody show. A teď jdeme na naváděčku, tak vám začneme navádět třeba Clownfish. Možná vám to jméno nic neříká, ale je to taková srandovní program do Skypeu a budete tam mluvit jakkoliv. Helium, robot, no, starý dědek, třeba baby a takovýhle. A jak se do toho pustíme, tady vidíte, zatím nic nevidíte, zadáte si na internetu clovn fish, dáte enter, pomalu vám to bude vyhledat, tady dáte Clownfish for Skype, dobrý, takhle to vypadá, je to tady zelený, máte tady nemá, no dáte download, tady pak ukážete toto, downloade, to se nainstaluje a stáhne, no a půjdete na plochu, tam budete mít do píč, já už to tu nemám, jsem to smazal, no nevadí, to budete mít nemá, takovýho nemá tam budete mít, tam pak si dáte tak dole program, kliknete na to, tam se vám ukáže taková zelená, taková velká tabulka, tam pak máte voce Hanger, na to kliknete, no a tam si můžete vybrat, jak chcete mluvit, Helium a takhle. Tak tohle byla naváděčka a učí se s váma Hudy a Králík. Čus!